žiju tady v Americe, tak jsem to viděl většinou na internet a YouTube, jo, tak to znám to. No, tak já jsem zubní lékař, tak myslím, že něco se mě bude ptát o zubách, jak, co dělám, jakou mám praxi a taky, že jsem se narodil v Praze samozřejmě a jak jsem přišel do Ameriky s rodičema. Tak těším se moc, trošku moje čeština není perfektní samozřejmě, protože jsem byl mladý kluk, když jsme sem se stěhovali, tak, ale jinak se moc těším a jsem rád, že jsem tady, tak jsem ohromný company lidí, tak jsem rád.